tak na plavbu se těším, dlouho jsem tady nebyl a myslím si, že to určitě bude dobré tak jako minule. Ano, já se těším též, protože počasí nám vyšlo, obloha bez mráčku. A je to tady velice příjemný, spousta cyklistů a všelijakých tady těch přírodních zvířátek. Pro nás vzácnost, co jsme z města, takže si to užijem. Že? No, jasně. Tak já myslím, že to bude moc pěkný zážitek, no. Bude to moc pěkný. Lepší než doma sedět za to, koukat z okna, že jo? Pravda, pravdivá, no. Bude to podle mě velice dobrý zážitek a užijeme se to naplno, když tak jako hezká příroda a tak. Jsme tu podruhé, že? A vítám vás na krásném slunečním dnu ve Výklopníku u Sudoměřic a mám tady vedle sebe pravou ruku provozovatele Zdeňka Fojtíka mladšího, který mě teďka zodpoví na mých pár otázek, které mě zajímají ohledně tohoto areálu, co se tu může všechno provozovat, co se tu nabízí, Zdeňku, a tak dále. Já bych se vás chtěl zeptat, co všechno v areálu se nachází. Koukal jsem, že tu máte i nějaký ostrov uklidňující pro různé firemní rodinné akce, oslavy. Je to tak, zdravím všechny, takže můžete k nám přijet jak na loďku s rodinou, tak i do našeho občerstvení navštívit technickou památku Výklopník a taky využít prostory našeho ostrova, který lze využít ke stanování anebo případně, jak už bylo zmíněno, k firemním akcím. Kam se mohou lidé tady z tohoto místa, kde je ten historický vlastně monument, kam se mohou na vašich lodích vlastně až dostat? Tak na našich lodích se můžou dostat do Veselí a zpět za celý den. Dál už to za ten den nestihnou, jinak plavební dráha je 64,5 km, takže dá se plavit 3 dny i týden. Takže tady má člověk hodně možností. Na hodinku, když by člověk chtěl přijet jenom, tak se může projet do sousední Skalice, takže je tady hodně variant, jak to naplánovat a uspořádat. Tady se dá potom třeba, když je samozřejmě sezóna, tak i stanovat přímo tady na tom ostrůvku nebo poloostrůvku? Ano, ano. Dá se tady stanovat na ostrůvku, dá se tady zakotvit z vaší lodi, využít naše zázemí za drobný poplatek, toalety, sprchy a vše tady máme k tomu uspůsobené. Poslední otázka, tábořit se taky dá? Tábořit se taky dá, samozřejmě musí se dodržovat všechny pravidla, takže oheň nerozdělávat, když se nemá a využít proto místa určené. Právě se nacházíme v nejvyšším patře Výklopníku, v podstatě těsně pod střechou, nacházíme se v té motorové části, ale já o tom zatím nevím nic, proto se za chvilku tady Adama zeptám na nějaké technické specifikace, protože Baťa v té době už z Ratiškovic, z Uhelných dolů, po železnici semka vlastně navezl uhlí a to se potom muselo pomocí tohoto systému vyklopit na loď a ta to po Baťově kanálu až do Zlína mohla dopravit po vodě. Takže Adame, nějaké informace ohledně tady toho celého soustrojí? Mm-hmm. Takže, jakmile jsem vagón dojel, tak se musel nějak naklopit. Naklápěl se pomocí dvou 19-kilowattových motorů, který mohli dohromady unést hmotnost až 30 tun, vlastně 20 tun vagón a 10 tun uhlí. Výborně, já si myslím, že to byla dostačující a výstižná odpověď. A teď už musíme přejít na tu samotnou plavbu tady z toho kanálu Baťova z Výklopníku směr. Tady vidíme zasloužilého kapitána. Dneska nejsem Jack Sparrow, dneska ne, dneska jsem kapitán Titaniku. Titaniku, ano. Takže na závěr půjdeme ke dnu. Tak vesty jsou tady jenom pro počet nás jeho, ne? Počkat, na mě nevyzbyla plavoucí vesta? Ne. Ne, ty se budeš... Jako, jak se to líbí? Moc se mi to líbí, je to velice relaxační a líbí se mi ta příroda tady. Jo, já se tady pěkně opalovat, že? Jo. Marčíku, jak se tobě to líbí? Mně se to velmi líbí, je to dobré, jako to bylo minule, takže super za mě.
No a teďka maminku. Hej, tak tam můžeš být blízko, obliče. Super. Ještě nejdeme ke dnu, je to dobrý. Udržujeme směr. A teďka tatínka. Já nemám slov, já musím řídit tu loď. Já jsem tady zodpovědný za pět lidí. Pět lidí na palubě Titaniku. Ano. To prostě... Uvidíme, ano, jak řídí pravý pirát. Jak má kapitán Titaniku řídit? No, konečně. No. Jako zadělají mě tady jediný průzor a já pak nevím, kam řídí. A zase je to překlopení na levo. To uděláme trošku vlny. No. Jak na moři, jo. No to už je ta předzvěst Titaniku. No, to jak v kolíbce. To je jak v kolíbka. Lezu. Dobrý. A jsem tu. Skvělý. Ahoj. Pozor. Co pozor, už nás vyklopí. Zatím ne, počkám, až můj kopu. Tam se vyklápí. Dřevo. No. Je pražit, no, to je pražit, to je železnice. Jde si žít úplný hovno. Nic nejde se. Ještě čepice kapitána, ty chybí. No jo, dobré. To se dá řídit tady na stojáka. Takže takhle vidím přes manželčinu hlavu a vidím krásně dopředu. Já jsem ten směr, moje hlava. Vypadáš velice pozitivně. Normálně máma je zaměřovací ten kříž vlastně. Ta loď je trošku rychlejší než mě, a nás bude přelížet. Pěkně pomalinku, klidu. Krásně to teď to žičnem, tak krásný záběr. No, to je ono, šikovná kameramanka. Že můžeš za pár lodí. No.